Chceš taky vytvořit epické filmové video sám sebe pomocí AI? Ukážu ti, jak na to snadno a rychle. Pojď se na to se mnou podívat. Jdi na Let's AI, vytvoř si zdarma účet a klikni na tlačítko Create AI Model. Rozhodni se, jestli chceš, aby tvůj model byl veřejný, nebo si ho chceš nechat jenom sám pro sebe. Dej mu jméno, které pak budeš potřebovat pro vytvoření jakékoliv scény se svým modelem. Nahraj 5 až 10 fotek sebe. Čím kvalitnější a různorodější fotky nahraješ, tím lepší výsledky dostaneš. Jakmile bude tvůj model natrénovaný, můžeš si sebe promptnout do jakékoliv scény, která tě jenom napadne. Obrázek tvého modelu se dá vytvořit v jakémkoliv stylu nebo s jakýmkoliv objektem. Představ si sebe ve značkovém oblečení nebo svým oblíbeným doplňkem. Já osobně si myslím, že tahle feature naprosto změní svět e-commerce. Ale teď pojďme zpátky na tohle video. Když budeš spokojený s výsledným obrázkem, přejdi do aplikace Runway ML a použij nástroj Image to Video z verzí Gen 3 Alpha. Používej jenom tuhle verzi. Tohle je totiž ta nejlepší verze pro generování videí pomocí AI. Nahraj obrázek, popiš scénu a klikni na Generate a voilà, tvoje video je hotový. Pokud nejsi spokojený s rozlišením tvého videa, napiš nám do komentářů slovo model a my ti zašleme kompletní step guide, jak a s jakou aplikací můžeš svoje video enhancenout pomocí AI. Pokud tě zajímá více tipů na to, jak využít AI, dej nám like a hoď tam follow.